Takhle to vypadalo na travnatém hřišti v areálu FC Háje Jižní město v Praze 11. Konal se tady totiž už 20. ročník fotbalového Mateřina Cupu. Vede děti přirozenou cestou k aktivnímu pohybu, což je dneska často věc, která je zanedbávána. Letos máme 14 školek, většina z nich je přímo z Jižního města, některé jsou i třeba z okolí, přeshraniční, ale víceméně většina Jižní město, účastní se skoro všichni. Na velkém hřišti se tak utkali malí fotbalisté ve věku od 5 do 7 let. Své zápasy odehráli formou 3-3. Hrajou takzvané malé formy, to znamená, že se pro ty menší děti zmenšuje hřiště, zmenšují se právě i ty branky a už není tolik vypíchnutá funkce toho brankáře. Hraje se na dvě brány a vlastně smyslem je toho, aby se co nejvíc, nejčastěji setkali s tím balónem a měli možnost co nejvíc dát toho gólu. My jsme samozřejmě velmi rádi, že FCH je pravidelně takovouto akci pořádá, protože ten sport a pohyb už v tom nízkém věku v těch mateřských školách je velmi důležitý. Už je to možná taková omletá fráze, že dneska opravdu děti potřebují tu podporu sportu a my se snažíme, krom toho, že jsme samozřejmě fotbalový klub a zaměřujeme se na ten fotbal, tak nám prvotně u těchto nejmenších dětí jde o všestranný pohybový rozvoj. Akci každoročně organizuje Pražský fotbalový svaz a Mateřina Cup není zdaleka jediným sportovním kláním, které sportovní klub pořádá. V Praze 11 se tak mladí fotbaloví nadšenci mohou zapojit třeba do jihovýchodní ligy. Kristýna Svobodová, Televize Praha.